Čau lidi, vítá vás Dumista u dalšího dílu Let's Playe na hru Resident Evil 6, je to long play. A skončili jsme tady v takový, nevím proč se mi to seká, takový šílený přestřelce s minibosíkem, který ze sebe vypouští plyny s oblibou. Takovej prdíč, můžu říkat. Doufám, že jich nepotkám o moc víc. Kdo háje? Prdíč právě chcípnul. Minulý díl jsem... Aha, nechcípnul. Drhám. Minulý díl jsem ukončil... Předčasně... No ne, předčasně. Ukončil jsem ho celkem čas. Ježiš, já mačkám zase blbý klávesy. Ukončil jsem ho právě tady uprostřed toho fajtu z toho důvodu, že... tady byl checkpoint. Ta, save point. Tak, ty mám určeně jako předěly mezi videama. Nejdeš po mně. Ty jsem tam sebral nějaký granát, ne? Sebral. Teď jsem ho sebral. Ne. Hej! Jsi vtipnej, hele. Jeden střel z brokovnice tě nezastaví. Tady z ní jsou ze všech zombíci. Ne, minul jsem. Jak už ho zabít? Hebneš už konečně. Incendiary granáty. Nice. A nemám náboje, ale. Oni se hodili, zvláště protože nemám náboje. A to v kombinaci s tím, že nemám náboje, znamená, že za chvilku budu celkem solidně mrtvej. Jo. Tady tato hnusná prdící podzvůrka, tedy prdíč lidově řečeno je mrtvá. Může mi někdo vysvětlit, proč chcípla v té animačce tam, když jsem ji zabil tady? Proč tu zmizely všechny ty věci, co jsem chtěl sebrat? A jak je možný, že někdo přežil ten Megan? Soubor? Megan, where are you? Kolik lidí to přežilo? Schválně. Jedna. Pustý. Možná, kdyby se někam schovali pořádně. Tady těch kytiček hodně. To jsem jako nesebral v minulým videu. Jsem myslel, že jsem sebral všecko. A to nevadí, já jsem aspoň rád, že mám kytičky. A jo, jednu kytičku a 6 bodů do lékárny, fajn. Tak, jo, jsem přežil, byl to celkem pěkný úvod. Pěkný úvodní fight, teda. Ani si nepamatuju, jestli jsem řekl všechny ty úvodní keci, jakože tohle to je už 8. video. Z longplaye na Resiho. Tak, fajn, přebijeme všechny zbraně, co máme, aspoň nějaký náboj do brokovnice se mi líbí. Do tohohle nic nemám, ale do tohohle mám pár nábojů, fajn. Tak, otevřeme dveře zborově a uvidíme, co tam bude. A animačka asi. A nebo loading, no, a možná potom animačka. Tak tu animačka není, ale za to je saving. Dobře. Wish I believe God were looking out for us right now. But I think wrong. Tenhle saving mi nevyhovuje. Tenhle saving mi nevyhovuje ani trošku. Já to tak moc čekal, vlastně jsem se lekl. Ty vado. Do toho už koukat nebudu.
Tady tohle by to chtělo otevřít. Co mým cílem? Investigate. Dám tomu ještě, já nevím, 10-80 minut. A potom... Potom to pauznu, prostě save point, ne save point asi. Tohle nejde vyrazit. A co mám tady dělat? WTF? Wow. Nelíbí se mi. Jsem jako pochopil, že tam nemůžu jít do těch dveří, ale... Všude svítí červený světýlka. Co s tím mám dělat? Bych se rád dostal do těch dveří. Nepomůže. Tam jsem se koukal. Tam je taky něco. Tady jenom dvojka. Tady jenom 0. Tady je 012. 021. Tak, tady je počítač. I think this panel and the numbers on the doors are connected. Tak. 12. 12. 0. 0. 2. 2. Už vím. Takže kód je. Ní. Kód je 2, 0, 2. Presně ten buton. Aha. To odemyká takhle ty dveře. O to líp. Proskoumáme ty místnosti s těma zombíkama tím pádem. Mám celkem kolik? 9 různých kombinací, co můžu vyzkoušet. Takže na to můžu jít i přístupem... takovým. Každý tlačítko můžu použít jenom jednou, takže se mi počet kombinací zmenšuje. A už jsem z nich vyzkoušel 2. Je tu něco, co by mě mohlo zajímat, kromě toho, že by z nich mohlo něco vypadnout? Jakože z jednoho vypadla aspoň kytka? Asi ne. Tak uvidíme, půjdeme dál. Další dveře jsou 021. Ale... Ty jsou zamčené. Teda otevřené už. Že 012 vyloučíme. 021 vyloučíme. 201 můžeme vyloučit. To je něco, co končí na dvojku. Tak. To bude... 102. Jestli se nepletu. Tak jo. 102. Skutečně to ty dveře otevřel. A možných kombinací je 6. Shrieker! Nemáš nárok. Jsem mimochodem zjistil, co ten Shrieker vlastně dělá. Když ho člověk zabije, tak on začne takhle ječet. A ve chvíli, kdy začne takhle ječet, tak všichni zombíci, co jsou poblíž, tak prostě pochcípají. Tak, tam nahoru nemůžu, ale je to zajímavé místo, odkud by se mohli řinout další zombani. A nebude tu asi ani emblém, i když by to bylo pěkný místo. Tak, tím jsme zkusili kombinaci 102. Co mi zbývá za kombinace? Zbývá mi... A tady ta 201 už byla použitá? Jo, ne, to je 021. Tak. Víme, že první číslo musí být 2. Tím pádem už mi zbývá jenom jedna možná kombinace. A to je 210, která otevře ty dveře. A já jsem ještě teda nevyzkoušel jednu číselnou kombinaci, ale ta pravděpodobně neotevře nic. A můžu ji provnout jako první.
Je to 120. Zajímá mě, co 120 udělá, protože neotvírá tam ty dveře vzadu, to v místě. Nedělá nic. Zajímavé. Tak, tím jsem si ověřil, že mám pravdu a teď tam zadáme 210 a otevřem ty dveře. Ha. Got it. Matika se občas hodí. Pamatujte si to. Jakože mám tady papír, na který jsem si vypsal ty kombinace, ale... Jakože... Měl jsem si to spočítat, proč to tak je. Z další dveře? Jej, další počítání. Tak. Tyhle jsou 210. Tak si vytvoříme novou tabulku na papíru. To mě baví na Resident Evil, když si člověk může vytvářet tabulky na papírech. Ten je asi bezpečně mrtvej, oni obživnou potom někdy pozdějc a mě to pak nasere. Tak. Zajímavý. Tyhle dveře mají dvě různé kombinace číselní. A jedna začíná 0, druhá začíná 2. Hele, tak co. Začneme systematicky. 0, 1, 2. Otvírá tyhle dveře. Fajn. Co je v nich? Zombani. Tak. Umřel. A mám z nich incendiary granáty a nějaký skill body. A tady je subsekce, která začíná na 2. Ale já půjdu systematicky. Začali jsme 0, 1, 2. Tak budeme pokračovat 0, 2, 1. Abychom otevřeli skutečně všecko. To otvírá tady ty dveře, které potřebuju k postupu. To jsem nechtěl. Tak, 1, 0, 2. Otvírá dveře tam vzadu. Tak jdem prozkoumat, co v nich je za zombíky. Oh, švíkr. Oh, píča! Jo, tak je nutný mu rozstřelit ten vak, aby on udělal to svoje ječení, který zabíjí ty ostatní zombíky. Tak, ten mě nepříjemně překvapil, ale naštěstí mi nic neubral a nikoho očividně nepřivolal. Vím, čím jsem, číslem jsem mimochodem skončil. 102. Tak, 120. Budou ty dveře tady vpravo, ale ještě tam zbývají dvě čísla. Jedno z nich bude neplatné a jedno otevře ty dveře vzadu. Co jsem nečekal? Taková hnusnost tady po mně skáče. Jako vážně. A jinak to nic není. Mohl by to být fakt aspoň ten emblém. A nikdo ho to nevidí. Tak jo, tak poslední dvojice čísel, který budu zadávat. Bude 2, 0, 1. Což otevřel ty dveře, co jsem viděl. A úplně poslední číslo. 2, 1, 0. Bude k ničemu. A jo, to vlastně zavírá ty originální dveře, nebo otvírá ty originální dveře. Tak, fajn. Když jsem to člověk, vzhledem k tomu, že tady se hodí prozkoumat všecko, tak je stejně jedno. Jestli zadám všecko, nebo jenom něco z toho. A našel jsem Aid Spray. Ten se bude někdy později shodit, ale zatím se healovat nebudu. Taková větší motivace třeba případně umřít. Tak. Co se bude dít tady? Emblémy tu opět tradičně nevidím. Ale jsou tu dveře, za kterými se něco stane. Wait, I remember this place. Deborah must be close. Who? Hustý, začínám cítit to propojení, který bude za těma dveřma a možná pár krokama zatím v rámci kampaně Ady Wong, protože za chvíli se tady s ním potkáme. Please be okay. Čekal jsem to. Ne, že.
je nesmrtelný. Fakt jako hodně nesmrtelný. Oh, please, no. Tak se jsem dostal vůbec. But where is she? Tak radši si přebiju dřív, než se tady stane cokoliv důležitýho. Ty po mně snad neskočíš. Spousta počítačů. Nikde emblémy. Emblémy chci hlavně. Jejda. Jejda. She's not here either. Who are we looking for? Deborah, if you're here, give me a sign. Zombík na záchodě. Kdo to kdy viděl, aby zombík seděl na záchodě? Já mám plný inventář. Už nemám. Teď tak dlouho sbírám věci, až si zaplním inventář. Co to je v tom kohoutku? Emblem! Pustí. Tak. Tam nelezu. Fajn, co se stane tady? Já mám takový drobný dojem, že to video teď přeruším. A já ten dojem nejenže mám, ale já to udělám. Takže lidi, tohle bylo takový nudnější video, takový fillerový. Netuším přesně, jak dlouho jsem natáčel, bude to možná po 20 minut, možná to bude atakovat těch 20 minut. Byly tam dvě takový dlouhý pasáže. Takže pokud se vám video líbilo, tak určitě palec nahoru, inteligentní komentář, odběr a počkejte si na to další video, ve kterém bude, no, budou tam asi dost zajímavý souboje. Bude tam Ada Wong, takže to může být pro vás dost zajímavý. Takže Doomista se prozatím loučí a čau.